Kandidátní listiny se podávají krajským úřadům, kterých je v České republice 14. To do procesu přináší potřebný decentralizační prvek. Současně to také znamená, že každá strana může mít až 14 regionálních lídrů. Kandidovat do poslanecké sněmovny může každý občan České republiky, který alespoň druhý den voleb dosáhl věku 21 let a není omezen na své právnosti ve výkonu volebního práva. Jistě víte, že politické strany kandidují s čísly, které jsou uvedené na každém hlasovacím lístku. Tato čísla několik týdnů před volbami losuje státní volební komise za přítomnosti zástupců médií. Celý proces je tak maximálně transparentní.